Ciove, ciove, ciove. Rey. Rozdej, rozdej, Juri. Že do lajny. Pojď sám, sám. Čerej. Dostavuj to. A už od sebe, pojď. Od sebe. Dobře, dobře. Pojď, Davide. Davide, máš. Pojď, ale. Co má? Pojďme, nevadí, pojď rád. Od sebe dostání to Seří. Jeden na jedna. Pomoz, pomoz. Pojď dodáš, Peťo, pojď, dodáš. Na druhou. Paťo, mluvte spolu, mluvte spolu. Davide, proč jsi tak daleko od hráče? A jde. Dobře. Zakončuj. Ještě. Nemůže vás ten prcek udělat. Do gola, do gola. Pokry si to. Marcová, prosím vás, vytěšil to nechvásky. No. Pojďte mu, ukaž se. Dostání to. Kostě křižuje. Dobře, dobře, Vítě. Nevíš, Davide, za tebou. Máte hráče. Nebe, musíte mít do hráčů. Pojď sebe, pojď, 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 musíš jít. Už. Davide, jsi daleko, jsi daleko, dej víc. Jsi daleko. Pojď na centru. Touvej sebe, touvej. Dobře. Pojď, pojď na vrch. Ještě jeden před ránu, on půjde s váma. Dari, pojď mu do kraje. A ťukni si. Do nohy. Po zemi do nohy. Dobře, Peťa. Dobře. Hurá, kluci! Hej! Odskoč, kdo chce do nohy. Záda, záda! Jeden den, jeden den. Pojď na centru! Teď skočíme, dobře Tome, to je ono. Odrade, nenech se předběhnout, ale... Naďu! Na svoje pod... Aby tě netrfil balón. Vykněte balón, bojíme se! Zkoušíme střelbu! Už se rozbění, už se rozbění. Pojď Vojči na ten trh. Křižuj, křižuj! No, konečně. Tady, víc to otáčejte tu hru, furt je to na jedné straně. Ale máte za sebou hráče. Volko. Hráče máte za sebou. Zvědní hlavu. Zvědní hlavu, ať víš kam to dávat. Ty to nemůžeš hrát. Jo, že. Je to to. Nevá, nevá. Zástupme, nemusíš dopředu. Pojď, Vojti. Jaj. To je ono.
Nebo tak na dvoj tým, že? Nemá komu, hoši, nemá komu. Pojď, Vojti, pojď si k bráně. Dobře, Juri, pojď na svoje zás. Pojď, Vojti, nabíhej si. Na zadní tyč. Co, čo, kdy jsi odešel? Všetci musí oběhat. Půjde tady bude sám. Zakončí, zakončí to! Zakončí! Čovej, čovej, Radku, čovej! Pojď, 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 Peťas, pojď! Rychlý, rychlý! Kto tam je? Sám. Leona. Slavo. Nezví, nezví. Víťa, Víťa, Víťo. Víťo, na co čekáš? Pomožte mu. Tady kdo mám? Až balónu co nejdíš. Bomba už. Pojď, Vojti, hrej. Tati, podívejte. Tati. Obec si to říkám, Karolino. Nedělám si srandu. Sebe, no natáhni krok. Ani, jak si chtěl krok, teď je nešetří. Dobře, Hany, dobře. Nevadí, nevadí, kluci, nevadí. Hej, pojď, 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 poj
Pojď David k němu, počkej si. Dobrá, dobrá levá. Hej, dej, dej, přesně, balon, přesně. Tak a znovu, výborně, to je ono. Hrdu, kuku naběhnu. Nikoho nedržíte tady. Hej Vojti, hej, hej. To je ono. Za váma je. Pojď Vojto. Pojď. Ten balón máš v rukách. Pojď Vojto. Víc. Trošku. Hej, Bouri, Bouri, hraj! Pozor! To je ono, výborné! To je ono! To je výborně, Radku, paráda! Čukej, čukej! Tak, dobrá, dobrání! Víťo, vyběhni! Výborně! Pojď, pojď do vola, zakryj si to. Počkej si, to je ono sebe, výborně. Raďo, opři se, zajeď. Couvej, couvej, Davide, couvej. Pojď Vojti, pojď Vojti. Pojď Vítěho, pojď ven! Pojď Vítěho, dívej Mirvi! Divis, pojď! Pozor! Hlava! A ven! Pojď to ukáž se! Tak, pojď ono! Pojď do té strany, Vojto! Dobrá, výborně! A podívej se, Toňo! Za sebou máš chlapa. Zabereš se, Vojti. Dobrý je to, Vojti, pohoda. Pojď mu, nová, pojď mu. Před, musíme zakončit. Zakončit to, pozor na vás. Pojď, Vojto, zaber. Pojď, Vítěho. Nedá. Pojď Vojto! Pinus sebe, pinus! Pinus sebe! Počkej si, nebrzni! No vás musíš ale ty s ním jít! To je ono! Nestraj! Pojďme to dotáhnout do konce! Dobře, Uri, výborně! Pojď Vojto! Pomož! Pojď do boku, Vojto! Vyťa, výborně! Pojď, couvej, hned! Couvej, otáčej se! Ale ne do prostředka, dívej se, Vyťa, to se ti vrátí hned! Dobře, vidíš toho Vítku? Hned se ti to vrátí! Dobře, kluci, zakončí to! Davis! Pojď Vojti, Tome! Sebe! Pojď! Ale můžeme to tak ale nechat. Pojď Vojto do brány ještě! Minu, Tondo! Pojď Vojto!